Takže čusy děs, zdraví vás tady fotorium dnešního videa a my se dneska nacházíme v Prostějově, protože můj kamarád Dominik s Udíme, kdo mě pozval, nejenom se sem podívat konečně, protože už jsme to plánem asi rok, ale taky se hodně dobře najíst, protože samozřejmě je to dneska o grilování, o mase. Už jsme se ale dneska ráno u Dominika stavili vlastně v bistru na snídani, kde jsme měli výbornou plněnou pitu, která byla fakt jako luxusní, to mi moc chutnalo. Měli jsme obláčkou omeletu, takhle oni to mají pojmenovaný, což bylo taky hodně dobrý. Omeleta, krásně kyprá, jemná. K tomu jsme měli ještě snídaňový burger, kde jsme měli vlastně volský voko, slaninu, šunku, no prostě bomba. Takže jsme skvěle posnídali, no a teď si počkáme na Dominika, až pro nás přijde. Ještě něco dělá. Konečně tě vidím, ty vole. Tak co tady máš za dobroty, pojď nám to ukázat. No pojďte, pojďte dovnitř. Tady jsem dneska se svým synem. To, my se tady s mladým máme problémy, nedokážeme se sladit na kameru. Kameraman to už dá, on to vyřeší, jestli ne, jak pak se zauší. Je to tak. Já jsem si opíral. A já ho tady můžu mít? Jo, jsi dobrý právě, ty to máš dobrý. Ale... Ochu, já jsem úplně jak z televize. Hele, takže tohle je tvoje království, Domčo. Tak úplně jako království, je to takový hračkářství. Jako to je proti hračkářství, ty vole, hranec koření. Hele, prosím tě, ještě mi řekni, co je tady to za trezor, co máte prachy, nebo co v tom je? To je káča, klasická kačena. To je klasická kačena. Ale máš tady na řadě, když tak ho můžeme udělat. Ty vole, jako, to je fakt jako grill tohle? Ne, je to fakt grill, je to australský grill, moc lidí ho tady nezná, ale ve světě je celkem rozšířený. Je to taková, jak říkáš, takový trezor, jo? Ale je digitální, automatický, všechno si dělá sám. Uděláš na tom úplně všechno, úplně všechno. Ty krávo, ty, to fakt vypadá jako trezor normálně. Hele, a ta barva co? Zagorka by měla radost. Zagorka by měla radost. Aby nebe bylo blanky. My jsme se tady bavili vlastně o omáčce, o sirače, což je vlastně jako nejznámější pálivá omáčka snad na světě. Kdy teda já říkám, to je, tuhle tu mám doma, a ty si říkal, tu nemáš doma, protože tohle je originál. Takže kamaráde, mám doma i tuto. Tuto jsem koupila v Sapě, vypadá úplně stejně. Řekni mi, jaký v tom je rozdíl, ta ze Sapy a tato. Tohle je od Huifonga, přestože to je vyrobený v Americe. Fakt je jako hodně těch napodobenin, můžeš je koupit od pár korun až po nějaký nesmysly, ale toto je opravdu originální, ta chuť je prostě úplně jiná. Takže musí tam být made in USA. Je to tak, protože toto jsou většinou z Vietnamu, z Thajska a z něčeho. Těch je fakt jako opravdu hodně. V Sapě, ty vogo, garantuju ti, že tam prostě koupíš úplně všechno, ale tuhle tam určitě nekoupíš. No, ale víš co, tady to mě nebaví, mám hlad. Tady můžeme zajet ke mně do podniku a já ti tam udělám nějaký parády. Tak jdeme na to, pojď. Tohle bude sebou. Jo. Takže my jsme s Dominikem v Monte Garden, u něj v restauraci. Je to restaurace nebo bistro? Ne, je to restaurace, je to zahradní restaurace, taková jako sezonka, od května do září, máme jenom venkovní posezení, ale je to restaurace. OK, a co nám dneska uděláš dobrýho? Ale mám tady už předpřipravený vepřový žebra, které jsou v medové marinádě. Včera jsem si je nakrájel, naložil, byly asi 3 hoďky v grilu z obou dvou stran. Teď je prolijeme bluhokskou barbecue omáčkou, vrátíme zpátky. Teďka to tak krásně proliju. Tak, krásně to prolijem. Aby to utkvělo vlastně na každém tom kousku. Já ji vždycky trošku ještě zředím, protože ona má takovou hustou konzistenci a úplně by se to nedostalo všude. Takže já ji trošku zředím vodou. Teď to zadělám alobalem. Okay. Doporučuju, když to budete někdy zkoušet dělat, nedávejte tam do toho pekáče těch žeber jako hodně, moc. Tím, že ta omáčka je dost sladká, tak oni se potom k sobě slepí a jak je budete vyndávat, tak se potrhají a nebudou tak hezky. Konec teda necháš hodinu v alobalu? Teď je nechám hodinu tak, pak je vytáhnu, jenom mi naskládám na ten rošt, ať se udělá ta lazura a pak už to bude Máme roztopený grill, už tam máme jednu část těch žeber a teď to tam pěkně takhle dáme. Uvidíme, jestli nám to tam leze. To akorát, podívej, jak od tama, že? Krásný. Už to tam párkrát bylo, nebo ne? Jo, je vidět, že jsi to jednou dělal už. Ale toto je náš takzvaný líbovej buček. Já ho mám i normálně v jídeláku napsaný jako líbovej buček. Jo.
Ale je libovej čurek. Je libovej, tak to jo. Jsou, já si na těch jatkách, ti kluci mi řežou vlastně jenom ty špičky toho bučku. To znamená, z celého toho boku mi odřežou pod tím posledním žebrem jenom tu špičku a tam je vlastně nejvíc toho masa. Ty si teda chodíš přímo jako na jatka? Přímo na jatka, jako přímo na jatka. Řezní, tím, přímo na jatka, chceš, přesně tak, přesně tak. Je to naložený, jo, je to nasolený, napepřený a je to v medové marinádě se špetkou chili. Ale to je jaký to vrchní chili, který jako tím nepálí v puse, krásně ho spláchneš tím pivem, ale dodává tomu jako nezaměnitelnou chuť a hlavně potom máš řízení, to znamená, že si dáš to pivo a to je úplně. A já přímo takhle to naskládám na ten rošt, na to uhlí. Jak dlouho marinuješ? Hele, stačí den. Zjistil jsem, že víc než den tomu spíš škodí, se mi zdá, že spíš ten buček, jak je v té lednice, tak potom stuhne a je takovej tuší trošku, jakože to je taková žvíkačka. Už se krásně dělá. To ještě lepí, ale to nevadí. Vůbec ničemu, to poznáš, že už to je. Tyhle jsme tam dávali první. Přímo takhle na tom roštu vlastně potřu tou barbecue máčkou. Já používám originálku, samozřejmě dá se použít i pálivá nebo sladká, to je individuální, ale mám vyzkoušený, že ta originálka je na to nejlepší, že to dokresluje krásně tu chuť toho chili a nepřebíjí to chili. Potíráš to vždycky z obou stran? Z obou dvou stran. Teďka to nechám, až to bude, řeknu, tam z té druhé strany skoro hotový, protože jakmile to otočíš, tak ta barbecue máčka se na tom hrozně rychle jakoby začala připalovat. Jasně no. To znamená, pak to otočíme, necháme to ještě chvilku z druhé strany a hrozně důležitý je to dát odpočinout. Jako strašně důležitý. Bez toho by to bylo poloviční. Pěkně jak to tam dáš, ono to i pustí tu šťávu trochu. Krásně se ta teplota srovná ve všech částech, na koncích je to samozřejmě víc, uprostřed je to míň. Jo, takže teďka už to začnu sundávat. A dáš to do té gastrošky. Našupám to tady do té gastrošky. Ideálně samozřejmě na sebe zase, ať to ještě drží tu teplotu, jak tučňáci, když v zimě obchází dokola, dělají si to teplo. Takže buček nám odpočívá a až se odpočíne, tak ho ochutnáme. Ty nám nachystáš servis, to znamená okurku, jak jsi říkal, hořčici. Chleba, hořčice, okurek a ještě k tomu dám čerstvě nasrouhaný křen. To bude takové jako, když budeš chtít, vyzkoušíš, nemusíš. Určitě budu, mám rád, takže mám rád. Tak jdeme na to, těším se. Takže tady máme tohle. Okurek ještě. Taky říkáte okurek tady? Okurek, no jasný. Jo? Ne okurka, ale okurek. Proč říkáte tady okurek? Okurek se říká, tady se říká prostě okurek, no. Já to říkám taky a oni furt peskují, že prej okurek neexistuje, co ale neříkám. Je to okurek. Je to okurek, já to říkám okurek, taky. Nazdar. Jaká okurka, kde, proč? Tak pojď. Přesně tak. Okurek máš domácí taky, jo? Počkej, já. Ze Znojma koukám tady. No Znojma. No Znojma. Domácí okurky ochu, tak to už bych, vole, to ani nespal. To už nespí skoro teď, ty vole. Je tak to pojď. Tak. Hele, dívej se, já si takhle ti to říznu, ať to máš pěkně k tomu postupně, do toho nemusíš kousat a necáhá to na tebe, jo. Dám trošku barbecue a udělám takový, my tomu tady říkáme Picasso. Jo, ty děláš plating, jo, ty vole, tady, jasně, pojď se na ně. Tady dáš k tomu takhle krásně tři kousky chleba, hořčici křen, bodejť, okurek. Okurek, ano, správně. Teď už tak, je to hotový. Teď je to hotový, odpočinutý, ugrilovaný, ze vším všudy komplet. Okay. Teď to můžeme dát na servis. A já to tam takhle krásně nandám. A dáváš mi porci, jako dáváš klasickou? Jako klasickou, ty dostáváš úplně stejnou porci, ještě bych dal takovou malou. Já to dávám na 200 gramů. Okay. To znamená, tady se bavíme teď o 200 gramech masa na porci. Můžeme to klidně převážit, ale garantuju ti, že tam je 200. Já jsem schválně zvědavý a chtěl bych, když by ti to nechutnalo, nebo jsi tomu něco měl, abys mi to řekl. To já vždycky dělám. Tak to je super. Nikdy to není tak, že bychom jako někoho tahali za nos. Tak to je super. Vždycky ti řeknu, jestli to chutná nebo ne, ale tohle to už skvěle voní, dobře to vypadá, je to natáhlý tím kouřem. Vlastně maso na ohni, dá se na tom něco zkazit, ale dá. Vždycky se na tom dá něco zkazit. Takže jo. No tak jo, tak já se do toho pustím. Zatím máme prázdno, protože si odvíráš o 4 hodin a bude se hrát hokej. Takže my jsme se právě domluvili s Nončou, že si tohleto všechno natočíme ještě než odevře, protože samozřejmě pak už to tady bude velký masakr, budou lítat židle, když prohrajeme a všechno možný. Skoro, že nevidíte, co se děje za kameramanem. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý hladový krk a jediný já budu jíst. Není to krásný. Je to takový krásný tenký plátek toho bůčku. A tím se krásně hezky propeče, jo? Že není ani tvrdý, a samozřejmě ani syrový. No tak kuka, ochutnáme. Prostě na bučku, tyhle buček, to je prostě
To je nejhezčí kousek masa, ty varo. Jo, ten křen jede jak kráva. Čerstvě strouhaný, ty vole. Oh. Hele, křen, který tě prostě nevystřelí z frňáků sopel, není křen, ale že pěkně čerstvě nastrouhaný, jak je to vždycky bomba. Ten buček je hodně zajímavý. Je to krásně cítit tím kouřem, vlastně je tam nádherně cítit i ta lehká pikantnost toho chili, která v té omáčce je. A ten křen, kámo, ten je tak silný, že jsem mu jenom vysypal na to prkínko a mě z něho pálí oči. Mám zkusit tu siraču, ty vole, takhle. Tak to... Ale pálí to hodně, tato. To je to voní úplně jinak. To voní jak paprika prostě. Úplně přejnýho, kámo. Úplně jiná chuť. Hele, za mě buček výborný, krásná chuť, sladkopálivá, skvělý. S tím křenem to jde pěkně dohromady. A ta sirača je fakt úplně jiná. To má jakou chuť jako paprik. Nepálí to tak fest, tak agresivně, prostě jako ta sirača vlastně, co koupíš tady. Má to takovou krásnou jako paprikovou chuť. Uděláme battle v komentářích. Jak to říkáte vy, okurek nebo okurka? Napište do komentáře. Takže žebra už jsou hotový. Jsou hotový. Myslím si, že můžeme vytáhnout, aspoň tu jednu část vytáhneme a naservírujeme si to a můžeme to i dochutnat. Tady toho moc vidět zatím není. No jasně. Všecko je schované dovnitř. Dívej se, jak krásně se to naglazovalo. To už je úplně komplet hotový. Teď je to komplet hotový. Tady máme ještě kousek alobalu, který z toho sundá. Teď je to komplet hotový. Tu kost toho takhle vytáhneš a bude to prostě parádní. Takže teďka ti nandám tu porci, protože standardně, jak to dělám. Tady se bavíme standardně o nějakých 400-450 gramech jako masa. Ale tuhle porci, co vidíš u sebe na té desce, tak mám za 189 korun. Takže já můžu ochutnat, jo? No tak, já ti to donesu. Tak jo. Dominiku, Niku. Ty varo, tak pojď se na to podívat kamera, to je ještě horký. Mohl jsem to dát do ledničky, ale nebylo by to ono. Já už to chci jíst, ty vole. Tak počkej, já to tady kameramanovi takhle, já mu roztáhnu nožky, hele. Je to tak. To má rád, ty vole, dobře se to drbe, no. To jde od sebe, ty vole, to je jak dort. To je infantilní dort, zase někdo bude psát do komentáře, ty vogo. Co budou psát? Že jako dort, maso jako dort, že to je infantilní a já nevím, kdo to říká. Kdo to psal, ukaž mě. To se píše jako všude, skoro blázi, v každém videu. Prosím tě, že maso nemůže být dort. To je bomba, ten bluhok, tyjo, to je vlastně nejlepší jakoby za mě. Vlajková loď, prostě nejlepší barbecue. Bluhok, jako, krásně sladký, od žebra jsou hezky nasládlý, ale ne tolik. Ne, přesně, a je tam i cítit trochu toho, z té ona samotná ta omáčka je i trošku jako pikantní, takže tam i cítíš takový nádech do toho pikantná, ale to zase uhasíš tím okurkem, takže je to vyvážený, prostě takhle by to mělo být a to maso si myslím, že je fakt jako skvělý. To se mi strašně líbí, protože my jsme objeli už hodně těch restaurací, hodně těch bister, jedli jsme hodně žeber, myslím, že je to pořád stejný, suvíčko nebo konvekťák, pak namazaný barbecue omáčkou narychlo, zapečený jako na nějakém grilu. Jo. Tohle je udělaný vlastně od začátku. Ze syrova, bez předvaření, bez suví, bez uzení. A prostě je to grill. Je to tak. A je to tam cítit. A tím, že je to nakrájený na ty jednotlivé kosti, tak si tím vlastně i zkrátíš tu dobu toho grilování. Že normálně by to trvalo dlouho, ale nechceš u toho trávit tolik času, nebo u toho peleťáku netrávíš tolik času, že jo? Ale přece jenom 4-5 hodin si myslím, že úplně stačí a ten výsledek je za mě úplně parádní. Normální vidličkou takhle, ale bum, a je to. Tak to má být, to je prostě ono. A tady ještě ukážu kameramanovi, že to... Maso, toho tuku tam není moc, ten se krásně vygriluje z toho. Máš tam i takový smokering. Máš tam i lehký smokering, což je krásný. Jako za 189 korun si dát jako téměř barbecue žebra, ale si můžeme tomu říct, že to je to barbecue žebra, určitě. Máme tam i ten smokering krásně vidět. Protože ze spodu, ze začátku, já tomu trošku navalím a nechám to zakouřit a je to no. To začne chodit lidi, za chvilku je hokej. To je dobře. Nestane se mi, že bych to neprodal. Já udělám 15 kg žeber a za ten večer je prostě všechny prodám. Je vyprodáno, což je pro mě jako super, protože já to neschovávám do druhého dne, nemám to rád, když se to dělá, přenáší se to do druhého dne. A vždycky je lepší, když se to vyprodá, než když zbyde. Takže... Jo, tohle je dobrý. Ještě se tam poslední věc, ať už můžeš pracovat, protože už tady začínáme hosti. Kde bereš ty žebra?
Ale mám takového místního řezníka, nebo tady je takový člověk, který dělá maso a já si jezdím přímo na jatka ke klukům, že jim zavolám, řeknu, hele, připravte mi short ribs, což je vlastně jenom ten střed těch žeber, bez těch chrupavek a bez tady těch věcí. Takže oni mi to nařežou, nachystají, já si to nový zvednu a to je ono. Lokální lidi, kteří ti vyjdou na ruku, nemusíš to objednávat z nějakého makra, není to vakuovaný, nebo neříkám, že by to mělo makro špatný, OK. Chutná to jinak, ne? Je to maso, to maso jakoby nesmrdí, to řeknu, To je, když to řekneš, to je voňavý čerstvý, vyložený čerstvý, to je na háku chvíli, aby se to vyvěsilo, vychladilo a pak to můžeš zpracovávat, že jo? Jo, to je dobrý, to je dneska jako velký překvapení, že vlastně tohle to se dá jako koupit v Prostějově. Já jsem rád, že jsi nás pozval, no, že jsi nám to dneska ukázal, protože jsme se sem chystali už dlouho. My jsme se už domlouvali hodně dlouho, aby jsme sem zajeli, podívali se, jak to děláš. Takže já jsem rád, že jsme dojeli do Prostějova, je to daleko, líbí se mi tady, jsou tady skvělí lidi. Říkají okurce okurek, což jako miluju. Protože to říkám taky. My si tady ještě posedíme, pojíme, dáme asi nějaký pivko, možná koukneme na hokej, uvidíme, jak bude náš kameraman unavený, což bude chtít jít domů. A vypadá, že už by si dal ty žebra spíš. Jo, žebra si dáš, ne, doufám. Ne, on je teďkom v dietě. Už mu koupej kosti dáme na rameno, vidíš? Je to tak? To se to vystát nemůže. Ale kosti mají běh v těle, ty nemají koukat. Navíc by ti to YouTube zavřel. Jo, vypadá takhle, tak mě zablokujou. Hele, my si k tomu každopádně řekneme něco. Kde? Venku. Čau, Domčo. Tak, čau. Čau. Díky moc. Čau. Ahoj. Takže my jsme venku, ale budeme se tam ještě vracet, protože hokej samozřejmě jede, Česko-Kanada zatím 0-0, tak uvidíme, jak to dopadne. Atmosféra je skvělá, je tam spousta lidí, pije se pivko, jsou tam dvě obrazovky, to se mi líbí. Já nejsem úplně sportovní fanda, ale když se hraje mistrovství, tak někde takhle v hospodě se na to mrknou, mě fakt extrémně baví. No a k jídlu za mě asi dneska top stopů jsou ty žebra, které mě překvapily nejenom tím, jak jsou udělaný, že jsou udělaný vlastně jako v klasickém barbecue bistru, kdy vlastně on to dělá 4 hoďky, dělá to na tu nízkou teplotu, tak jak by se to mělo dělat. A samozřejmě i ta cena, jako která si myslím, že za mě je poměrně nízká, protože jsou to velký žebra, je to kus masa a je to udělaný tímhletím stylem. To mi chutnalo vlastně jako brutálně. Na druhé místo bych zařadil určitě buče, které je taky velmi zajímavý. A vy mi napište do komentářů, jestli se vám takovýhle styl videa líbil, kdy tam byl prostě Dominik, který nám to ukázal, jak se to dělá. A vlastně pak jsme to hodně ochutnali, což si myslím, že bylo hodně zajímavý. No a to už bylo z dnešního videa opět všechno. Komu se video líbilo, ať dá like. A kdo by chtěl další video, a kdo by chtěl vidět další videa, ať dá odběr. Zdraví vás starý fotr a Pepe Lopez. Čau.